Mariánsko-Lázeňská hlavní kolonáda a její nejbližší okolí projde v tomto roce a v příštích letech zásadními úpravami. Hlavní kolonáda i při absenci náměstí v Mariánkách je to nejvíc preferovaný a nejsetkávanější místo a my to samozřejmě víme, ty majetkové poměry jsou tady a většina lidí si to uvědomuje, samozřejmě trošku komplikovanější, protože polovina z ní patří vlastně soukromé společnosti a polovina je města. Ale už mám o ten sany informace, že co se týče té samotné litinové stavby, tak tam už dokončují projektovou dokumentaci na výměnu podlahy. Právě výměna podlahy kolonády proběhne v letech 2023 a 2024. Připravujeme velkou rekonstrukci a začneme s projektem na technologické zázemí fontány a výměnu některých trysek, ale to, co se bude dít ještě letos, tak jsou menší drobné projekty v té naší části, to znamená od zpívající fontány směrem ke Karolínce, budeme měnit ty nejvíce znehodnocené a popraskané žulové desky a navíc budeme také opravovat všechny schodiště, které jdou od skalníkových sadů směrem na kolonádu. Dostali jsme na to speciální dotaci, protože Karlovarský kraj pro letošní rok vyhlásil dotační titul pro ta tři města v Lázeňském trojúhelníku, pro každé vyčlenil 2 miliony korun. Takže my jsme vymysleli projekty za celkem 2,6 milionů korun. Největší část jde právě na opravy na kolonádě a budeme teď podávat ty jednotlivé žádosti. Tu realizaci plánujeme každopádně, protože ta kolonáda si to zaslouží.